Nazdar šopteťáci. Koupit zaběhnutý e-shop je snadnou cestou, jak začít své podnikání na internetu. V dnešním díle se podíváme na výhody a nevýhody v případě, že si budete chtít již zaběhnutý e-shop koupit. Sledujte dál Shopte TV. Možná vás napadá otázka, že když někdo prodává e-shop, tak ten e-shop asi nebude moc úspěšný. Proč by se ho jinak zbavoval? No ale není to až tak pravda. Často to bývá vytížením majitele. Majitel může mít více e-shopů, chce jeden nabídnout k prodeji, nebo už nechce investovat do tady toho odvětví a třeba už si vybral nějaké odvětví, ve kterém má ty ostatní e-shopy, nebo můžou být nějaké nezhody mezi majiteli toho e-shopu, nemůžou se dohodnout, tak ho prodávají, nebo může ten e-shop být přímo už od začátku budovaný se záměrem ho následně prodat. Protože Česká republika je e-shopovou velmocí, tak k prodeji e-shopů dochází celkem často a není potřeba se toho obávat. Není dobré nákup zavedeného e-shopu podcenit. Pojďme se podívat na některé otázky, které byste si měli klást, které vám pomohou odhalit případnou rizikovou koupi. Pokuste se získat co možná nejvíce základních informací o prodejci, o tom, kdo vám ten e-shop prodává. Konec konců, důvěryhodný prodejce je jednou z nejvíce podceňovaných věcí při nákupu zavedeného e-shopu. Než se začnete s prodejcem vůbec bavit, zkuste si jeho jméno dát do Google, zkuste si zjistit nějaké informace o něm, třeba na jeho LinkedIn profilu, na sociálních sítích, dozvíte se možná ještě něco zajímavějšího, než bylo jenom v tom lákavém popisku. Zeptejte se, kdy byla založena společnost, jestli je aktuální majitel e-shopu i původním vlastníkem, jestli existují obchodní partneři a jaké jsou jejich role, jaké je stáří obchodu, jaké jsou obraty a čistý zisk obchodu. Kolik dělá EBITDA? EBITDA je roční zisk po odečtení nákladů před zdaněním a odpisy. Znamená to, že pokud si e-shop na všechny činnosti vezme zaměstnance, je i po jejich zaplacení stále ziskový? Jaká je aktuální návštěvnost e-shopu, jaká byla v průběhu sezóny? A podívejte se také na zdroje návštěvnosti. Pokud vás zajímá, jakým způsobem odhalit zdroje návštěvnosti, můžete se podívat na díl, který máme o Google Analytics. Při sledování návštěvnosti se nezaměřujte pouze na to celkové číslo, které na vás může dělat dojem, ale podívejte se detailně, z jakých míst přichází návštěvníci na ten e-shop. Jestli je to ze sociálních sítí, z referalu, to jsou stránky, ze kterých přichází na ten e-shop lidé. Možná to někdy mohou být i spamovací stránky, které uměle zvyšují návštěvnost. To byste nechtěli být nemile překvapení. Je to také podíl placené návštěvnosti, která přivádí návštěvníky na tu stránku. Na tohle byste se měli podívat, abyste si udělali celkový obrázek. Ideálně je získat informace minimálně za 12 měsíců. Protože když budete kupovat nový e-shop, tak se budete potýkat s nějakou sezónností. V některých měsících bude zájem o vaše produkty vyšší než v ostatních. Tímto způsobem budete mít lepší přehled o tom, kdy začíná sezóna, kdy se připravit s reklamou, s kampaněmi. A pokud budete kupovat e-shop, který nemá takovou historii, tak vstupujete do rizika, že vlastně nemusíte vědět tyto data a těžko budete rozhodovat, jaký výnos bude za ten celý rok. A máme tu klasickou marketingovou otázku, jaké je tržní prostředí, do kterého vstupujete. Vstupujete na trh, který je přesycený konkurencí, kde je velký tlak na cenu, budete mít velký problém s tím třeba přesvědčit zákazníky, aby si vybrali právě vás, protože produkt, který nabízíte, je v mnoha dalších e-shopech k dostání. Pokud máte štěstí a vstupujete na trh, který není přesycený nabídkou, čeká vás možná riziko v tom, že se poptávka třeba nezačne až tak rychle tvořit, budete muset více čekat, anebo budete muset více upozorňovat na to vaše řešení, které ještě na trhu není tak obvyklé, třeba je lepší, ale budete investovat vlastně do té osvěty. Prověřte si u majitele, ale také vlastní kontrolou, pokud popisky u produktů e-shopu, o který máte zájem, jsou originální, jsou něčím lepší než jenom kopírování jedna ku jedné to, co dostane od dodavatele. Zkuste se také zamyslet nad tím, čím je e-shop výjimečný, zda už je tam nějaký princip výjimečnosti, na kterém byste mohli lépe přesvědčovat své zákazníky. To vše vám pomůže k tomu lépe si udělat obrázek, zda ten e-shop je právě pro vás. Pokud je důvodem prodeje vyčerpaný trh, vysoká konkurence a nízké marže, může se vám stát, že vám obchodník nabídne nějaký zástupný problém nebo nějaký zástupný důvod,
Protože nebude chtít jít vyjít s pravdou ven. Zkuste od této otázky na chvíli odejít, ale postupně se k ním vracejte pomocí doplňujících dotazů během rozhovoru. Důvody můžou být různé. Zásadní změny v soukromém nebo pracovním životě, málo času, anebo ztráta zájmu o podnikání. Pokud prodávající provozuje více e-shopů, zjistěte si, jak moc jsou tyto e-shopy propojené. Pokud prodává v těchto e-shopech stejné nebo podobné produkty, můžete se potenciálně potýkat s tím, že vám po prodeji přetáhne zákazníky. V takovém případě je lepší si koupit celé portfolio jeho e-shopů. Zjistěte si, jakým způsobem majitel provozuje e-shop, kolik hodin týdně stráví nad péčí o takový e-shop, zda všechny činnosti zvládá sám nebo na to má nějaké zaměstnance a jaké jsou další výdaje. Zjistěte, jaké jsou vztahy mezi dodavateli. Zda cenu ve vašem e-shopu určuje striktně dodavatel, anebo zda si můžete přidat svoji vlastní marži. Bude stále e-shop konkurenceschopný? Na jakém technickém řešení e-shop funguje? Je důležité zjistit, zda byl e-shop postavený na míru a je vyžadováno jeho další zabezpečování a programování a updateování, aktualizace a další finanční investice, anebo je to krabicové řešení, a teď je otázka jaké. V případě, že jde o šablonové řešení, jsou technická vylepšení e-shopu pravidelná a dostatečná? Jak se v systému pracuje? Kolik stojí pronájem takového e-shopu a vše, co je jeho součástí? Jak jsou vyřešené e-maily, webhosting nebo technická podpora? Další důležité podněty, které vám pomůžou pro správné rozhodnutí při nákupu rozjetého e-shopu, vám dávám do popisku videa. To by bylo pro dnešek vše. Pokud se vám líbil, dejte like a nezapomeňte, že na ShopTetu poskládáte e-shop raz dva www.shoptet.cz. Klikněte a prodávejte. Ahoj. Váš nový rozjetý e-shop na vás čeká na e-shopiště.cz. Neváhejte a klikněte. Odkaz máte v popisku videa.